Takhle se chodí na trek do lesa. Tady píšou, pokud máte nákupní tašku plnou jídla a chcete pěkný místo na kemping, prosím vstupte. Takže všechno máme a vyrážíme. Tuhle stezku jsem objevil už asi před 10 lety. Ale nedošel jsem jí do konce, tak snad to teď dotáhnem. A jde se takhle po vyschlý levádě. Tady vodu stáhli už do trubky vedle a je to taková paráda tady ve svahu. Aktuálně hledáme místo na spaní. Už je 6 hodin, takže tady nejspíš lehnem do té levády, nebo ne. Nejvíc mě tady děsí, jak mám tu papírovou tašku plnou dobrot, že mě prasknou uši a budem bez jídla. Je to fakt unikátní, jak tohle tady vydlabali zase, to mi hlava nebere. Rozhodli jsme se, že zakempíme tady, pěkně v tunýlku, trošku v průvanu, no ale tady si lehneme normálně do té levády a ležíme až do rána. Už jsme zakempili v tunelu, v kanále na vodu. Tak snad nám sem nevypustěj nějakou vodu v noci. Má takhle v tunelu, má takovou nevýhodu, že když si dá člověk spacák proti větru, tak z něho má balón. Takže v půlce noci jsem si tady musel udělat takový větrolam pomocí odpadního pytle. Pěkná stezka, pěkná. Takhle z rána se tady projít. Pěkné zaplacení. Výhoda takhle toho, že člověk na nákup před trekem hladový je, že pak má všechno při ruce a může si vybírat. Tady prostě mandle, fíky, jablka, šunka, spousty sušenek, konzervy s tuňákem, tady telefony, powerbank, všechno při ruce, bageta, prostě na co si vzpomene, to tady najde. Okůrka, salám a to se prostě vyplatí, protože já dostanu chuť na salám a nemusím dozadu do baťohu, šáhnu do tašky, tady kdekoliv na skále, vyndám si to a hned jim, to je skvělý. Tady kolem aktuálně vyschlýho vodopádu jsme procházeli velmi tiše a nenápadně. Vzhledem k tomu, že máme igelitky sídlem, tak vypadáme jako lokálové a ne jako turisti a nebyl žádný problém tady v té zakázané zóně. Ty Kanáry, to nejsou jenom pláže plný opalujících se turistů, ale jsou to i takovýhle pěkný políčka. Dobrý, co? Dobrá metodika. Vinice, jo, kaktusy, pěkně schody
z lávy. Jdeme tady těma vinnýma políčkama. Tamhle do údolí nahoru, na vrcholky Anagi. Konečně. Pomeranč. A zas bude taška narvaná. To si myslel, že jsme se jí zbavili a ono prd. Nakupujem pomeranče. A je to doma. Zas to nesem do kopce. A blížíme se do lesa. 600 metrů výškových. Tady nad mořem. Pěkný vzdoušek, vlhkej. A dáme na kopci, spíme. Jsem zde. Tak. Nedýchám. Trochu jsme byli překvapeni, že v mlžném lese přišla v noci mlha jak hovado a byli jsme z toho celý promáčený, takže došlo i na emergency hliníkovou folii. A teď máme všechno mokrý. Tady taška zažívá celkem Hirošimu. Celou noc tady v mlžném lese takhle poprkávalo, takže je z toho teď takový vlhčený brousek. No jo, krásný, vlhký, mlžný les. To nám nějak nedošlo, že není ideální na spánek pod širým nebem. Takže hurá na silnici, kde nebude kapat. Pochod mlžným lesem. Máme na to akorát libově mlhavo. Ale potřebujeme sušit spacáky, takže musíme se dostat i za sluncem. Taška na výletě. Už má teda celkem dost. Ale furt jak, takže dobrý. Je konec. Definitivní konec tašky ze supermarketu. 3 dny na treku. Po 2 dnech odešly uši. 3. den už odešla celá. Takže můj nový patent, pytel na pomeranče a další zásoby jídla, který taky slouží proti dešti a podobně. A zároveň je to držák tady na bidon s vodou. Takhle si to hodím a jdu. A teď už zase pochodujeme od Chamorgy do Igueste San Andreas. Žádnej mlžnej les, žádný kapradí, jen sukulenty. Jsem se vyhní několik hodin. Nevím, koho napadlo tady budovat vesnici, ale dlouho nevydržela. Ještě, že máme tu vodu, co? Tam se nám smáli v mlhém lese, ale tady? Tady nám ji záviděj. Bylo to od silnice 6,5 km. Tohle ale těma kaktusama je nekonečných 6,5 km. Já už jsem rád, že sedím. Už jsme mysleli, že nebudeme teda spát, ale naštěstí jo. Prý tady šéf jede na drogách někde jinde a tady, že nám neodpověděl teda, ale že už to bude dobrý. Jedno tenerifský pivko, tuňáček, brambory s typickou kanárskou omáčkou v barvě kanárku a voda.